can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. Tak Balu, včera bylo instruktážní video o video 360 a dneska tady máme instruktážní video o... Mě to začalo totiž hrozně bavit, ty tutoriály, takže dneska si prostě hraju zase na mechanika od Fordu. Takže teda. Hele, jeli jsme asi 3 dny zpátky nebo 2 dny zpátky a už nám asi před 3 dny nebo 3 dny předtím začaly skřípat brzdová desíčka na levém předním kole prostě, že se obrousila fakt jako kov na kov, no a tak jsem to neřešil prostě, říkám, udělám to v týdnu, mám to někdy o víkendu. No a v neděli jedeme a ta desíčka, jak byla obržená, tak prostě vypadla. Pístek zatlačil na kotouč, zničil se pístek, tady jsou plastový pístky v brzdiči. Vytekla nám brzdovka, auto nám přestalo brzdit, takže jsem tyho naštěstí zareagoval, zabrzdil jsem jakoby nožní brzdou. Ježíš, tady... řekni pravdu, brzdili jsme o domy, o auta. Je to pravda, takže jsme vlastně vyhoštění teďka z Ameriky, jo, takže tohle je poslední video z Ameriky. No každopádně, koupil jsem nový brzdič, včera jsem si totiž udělal výlet Ubrem a zjistil jsem si tady jako pán. A prostě. My to nemáme natočený. Nemám to natočený, ale sehnal jsem kotouče, destičky, tady jsou kotouče i s nábojem, i s ložiskem. Takovou nějakou montážní sadu, nářadí, k tomu brzdič novej, protože jak se dolámaly ty pístky, tak ten brzdič je na vyhození nebo na repas, tak jsem koupil novej. No, takže s tím si teďka tady hraju. No, hezky to tady máš, to uspořádaný. No, tak já vám tam pak dám nějaký ceny těch dílů, vidíte, můžete porovnat. Jak hrozně ty Ameriky jsou náročné na údržbu, protože za tohleto všechno, co jsem vyjmenoval, jsem dal nějakých $330 asi. A zapomněl říct, že když máte Forda, tak... Když máte Forda, tak si nemusíte kupovat medvídka Miva, protože máte prostě o koníček postaráno. Nenudíte se. Nudíte se! Kupte si medvídka Miva! Ne, naštěstí, ty vole, zase jsem úplně jako, že fakt nejvíc děčin, jak se udělalo konečně krásně. Dneska je nádherně, no. Fakt jakože teploučku, takže si to tady docela užívám, no. Přemýšlím, že se jako namažu, tak jsem si tady dal rum. Ne, to mám, jako, ne, to mám na odmaštění těch nových kotoučů, víš? Tak to může říct každý Balu. No, ale namastím se mezi tím i já. No, jasný. No. Takže vítejte v tomhletom vlogu a uvidíte, co bude dál. Just nemáme problém. Vždycky se říkalo, že na Fordu je jedna věc nejlepší, jakože fakt jako spolehlivá, protože si to nechá vyrábět někoho jiného. Ever, protože je často zapotřebí. Já s tím teda úplně nemůžu souhlasit, protože nevím, to vidíte, jo? A to už jsem ho tady jakože pošlapal, porovnal. A stalo se tohle. Spadlo nám to z heveru, Tereska seděla v autě, koukala na mě, ty vole, hustý offroad, jak to skáče. Já tady tuhle pomalu auto na noze, jako. No a jinak bolo ti to jde. Tak vidíš, že je to v hromadě. Akorát jako nevím, jak tam teďka nasadím to kolo, takže nemám ani zvedák. A auto leží na zemi. Ach jo. Tohle se prostě může stát jenom mně. Fakt jako jo. Kašleš na to, jo? Já na to seru. No, co teď, Ňuňu? Co bys doporučovala? Já bych doporučovala jít k sousedům půjčit hever. No k jakým, ale? K Tonymu třeba. Tony asi není doma. Tak Dagovi. Tak má taky Forda, bez vědět. Ale on už máma, tak Bohu obchází sousedy. Znám, jde zmrzlina. To má udělaný ze sanitky, borec. Co ten Balu, ten tam je někde tam. Skrytá kamera. No. Vypadá to dobře. Tak má taky Forda, tak asi ví o co. Tak je takový hrozně hodný pán, tady náš soused. Bálu, všecko to točím. A má jo? Ježíš, tak teď mu ho dneska... znova. Thank you so much, Dagi. Yeah. Okay. Bye. Do you want to say something to Czech Republic? We love you out there, Republic of Czech. Hello from Florida. Teď si připadám jak nějaký tuninga, že ten hever ani jde na rvu pod auto. Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Tak jsem se vetřela, protože vám říct teda nám co říct. Ne, ale prosím, tak... to vůbec nerozumíš. Já takže... tady chci být taky natáčet, já chci taky. Je to sice autorský dneska video, ale my jako ženská krása tady musí být taky.
Jo, jsme si říkali, že když dneska jsme tak začali autařsky a už dlouho jsme vám chtěli natočit video prostě o obchodech s autodílama tady, protože se to pro nás strašně dlouho chtěli, nebo spíš ta mužská část, tak jsme si řekli, že jsme tak dneska pěkně začali, tak s tom budeme pokračovat. Taky skončíme. A ukážeme vám tady právě obchody, jaký jsou s autodílama. A tady jeden je rovnou za nama. No kdyby byla kamera 360 stupňů, tak jako prostě už jste se mohli podívat. Který se jmenuje AutoZone, ale je tam jenom auto. Ne. Auto ne. Tam mělo být napsáno Ford ne. No, cože, tohleto AutoZone je největší řetězec v Americe, na nějakých 5,5 tisíce poboček po celé Americe. Takže jestli někdy se vydáte do Ameriky, tak určitě na tenhle řetězec s dílama narazíte. Mají menší prodejny, mají obrovský prodejny, kde najdete hromadu krámů, úplně jakože šílených prostě. Všechno totálně vystylovaný, prostě seženete potahy do auta, koberečky, všechno od jednorožce až přes pipinky, až prostě po růžovou kamufláž a já nevím co všechno, prostě všechno tam mají. Jo, takže to je docela úlet. Dneska do těch obchodů asi nepůjdeme, protože už je docela pozdě, asi to nestihneme. Ale ukážeme vám je zvenku. A už to bylo vidět ten obchod v jednom videu, ve vlogu, když jsme si byli pro tu loď. Takže se když tak mrkněte a když budete chtít, tak když tak letíme někdy třeba příště zase do obchodu dovnitř a ukážeme vám, co tady mají za zboží. No. Já bych vám ty informace taky všechny určitě řekla, ale my máme záměrně rozdělený role, že baluje ta informativní vzdělávací čas a já jsem tady přes ty blbinky. Ale to všechno, co tady říkám, vím taky. Jo, přesně tak. No, tamhle, já to tak otočím teďka úplně jako na prasáka. Tak jakože máme kameru 360 stupňů, jo? Jo, tak koukejte doleva, je pěkně si to otáčíte. Tamhle, když Terka uhne, tak tam je Advance Auto Parts. Což je číslo 2 v Americe. No, takže teď jsem tady s nějakýma informacema já, takže teďka se nacházíme u Pepko. Pep Boys Beach, yeah, motherfucker. No, Pep Boys a jedná se jedná se o jednu z nejmenších, nejmenších. Ne? Ne. Tak jsme, že mají málo poboček prostě. Mají, no nemají, tyhle tisíc poboček ti připadá málo. Mají cece, no tak oproti těm ostatním, ti Ace, co si, kde si. AutoZone a Advance Auto Parts, který jsme vám ukazovali před chvilkou. No a ty jsem myslela, tak ty mají přes 5,5 tisíce a tady to má jenom 1000, takže jako je menší. Ale my tam nakupujeme. Ale je jedna z těch lepších, protože za stejné věci si tady vždycky řeknou méně peněz, takže jezdím nejčastěji semka a jakože sem jezdím často, protože máme Forda, že jo? No. Takže o tom vlastně jako něco vím a vlastně jsem jako dobrý, jo, prostě já jsem ta správná osoba, co o tom může mluvit. No, takže, tak a oni to mají dobrý, protože oni mají i třeba autoservisy tady tyhle ty, no. Bude tě odnesu na záda. No tak mě odnes. A dělej, že jdeš. Ona mě nese. No, nyní se nacházíme, takže to vidět. O'Reilly Auto Parts. A zároveň s těma dvouma největšíma, jsou největší v celé Americe. A AutoZone, spolu s AutoZone a Advance Auto Parts jsou největší trojka v Americe. 5000 poboček, si pamatuju. A jo, akorát my sem teda nejezdíme. Protože máme peníze. Protože z té trojice mi přijde, že jsou fakt jako nejdražší, že fakt jako řádově ty věci mají hodně dražší. Takže, ale někde jsem vyčetl, že dodávají nejvíc do firem, jako z těch řetězců. Že dodávají nejvíc firmním zákazníkům, tak nevím, jo, proč sem jezdí, jestli jako firmy mají hodně peněz, nebo co, jako nevím. Ale 8 hodin a mají furt otevřeno. Jo, takže tak. Pak tady ještě máme Napu, Napa, to jsou taky autodíly, taky takový menší, i když tady oni mají 6000 poboček, ale z toho jenom 1000 je jejich, zbytek jsou franchise, takže ono to na jednu stranu vypadá, že jsou jakoby největší řetězec, ale na druhou stranu nejsou úplně tak velký, jo, a moc se jim jako upřímně nedaří, protože vím, že dost poboček zavírali a takový, a já tam taky nenakupuju, protože prostě mi přijdou, že jsou jediný z nejdražších. No takže... protože to je Kapa, a ne Napa. Napa. Kapa! No. Poslední zastávka Trader Joe's, to je na díly moje nejoblíbenější. A jdeme nakupovat, tak jsme se tady zastavili a řekneme závěr, protože my jsme neřekli to nejdůležitější. Zatím jsme udělali takový přehled, co tady je za obchody, ale to nejdůležitější na tom je, že tyhle ty obchody všechny nabízejí nějaký služby zdarma, což jako, že jo, na to slyšíme. A to je právě to, co já vždycky říkám, na rozdíl toho podnikání prostě v té Americe a v tom Česku, že prostě ti Amici tím, jak je tady brutální prostě konkurence, tak vždycky musí jakoby dát něco navíc tomu zákazníkovi, aby měl důvod prostě jít za tebou a ne za konkurenci. Takže tady třeba
prostě si v těle těch řetězcích můžete nechat, já nevím, vymění baterku zdarma, stěrače vám mění, žárovku vám mění, jakoby tu práci se bavíme, samozřejmě ten díl si musíte zaplatit. Otestuju vám altík, baterku, starter, jestli je v cajku. Udělají vám diagnostiku na autě, vypíšou závady z řídící jednotky, vymažou klidně, není problém. No prostě dělají všechno možný, recyklujou olej, baterky tam můžete dovést, prostě ne, co nepotřebujete. Půjčujou nářadí, což je pro mě třeba tohle to nejlepší, protože potřebujete kolikrát nějaký speciální nářadí nebo něco a je to blbost kupovat kvůli jednomu nějakému úkonu, prostě nějaký special nářadí za $300. Tak oni ho půjčou zadarmo. Přijdete tam, složíte nějakou zálohu a když to vrátíte v pořádku, tak vám tu zálohu vrátí a nechtějí za to ani dolar, což je prostě si myslím úplně jakoby fantastický. Jo? A třeba v tom Pep Boys ještě dělají zdarma, vám otestujou tu geometrii a brzdy, což je jako hustý. No. Takže, takže taková řekl. Zajímavost. No. Hezky jsi to řekl. No, a budem končit. A ty jsi tam pak jim ještě slíbil ty ceny těch dílů, to tam dáš dovnitř do videa někde. Jo. To tam bude, takže to tam máte, to jste tam měli, už viděli. To už jste tam měli. A každopádně kupujte knížku. Na www.livmore.cz/shop. Už ubývají, takže rychle, rychle, protože ještě pak bude... Ještě tam nějaký jsou, ale... Ještě jako... nějaký jsou, ale ubývají, protože pak bude zase druhá vlna, jakože předprodeje, nemáme to jakože mít souvisle. A ještě něco balů, sledujte Instagram, sledujte Facebook, komentujte, lajkujte, všechno to ničte. Jo. A hlavně se mějte krásně. Jo, a napište nám něco do komentáře. Jo, mějte se, čau. Čau. Balu, máš nějaký poselství, co chceš říct? Poselství, nečumte mi na tangáče. Baví tě to? Ne. Šiška zamatala. Když to ty Ace Hardware a takový mají... To nebyly Ace Hardware, to byl AutoZone a Arvans Autopart. No tak ty, mají přes 5000 poboček. 5500. Přes 5500 položek. Ale, poboček. Já bych dopr... No ty mě vždycky tak za to a já už padám. No, tak, no. Tak se opírej jenom jako na kameru. Já se opírám jenom na kameru. Já se opírám jenom na kameru. No.